Nezdar, filáci a filačky, tímto bych vás rád přivítal v téhle stý nezelené líje, krásně svítící, plný houbama, nasáklý, sračkama, prosáklý šachtě, ve který jsme skončili na konci minulý epizody, kdy nás, ano, pamatujete si to doufám velice dobře, protože se to stalo přesně včera, ale pro mě to je jako kdyby to bylo minutu zpátky, no spíš pro Arťoma, protože hádám, že ten je ještě furt zbytej, a navíc nám dali sérum pravdy, takže jsme jim všechno vyklopili, Arťome do píči, jako, jo, dobře, chápu, asi jako kdybych dostal sérum pravdy, tak taky vyklopím úplně všechno, asi na séru pravdy byl schopný říct, no, pravdu, hej, ano, je to neuvěřitelný. Jak šokující zjištění. No, každopádně, já doufám, že budeme schopný skrz tyhle ty šachty se dostat na nějaký krásný místo, na kterém najdeme nějakou krásnou zbraň a celou tuhle skurvenou stanici vystřílíme. Pro peregovory v polisi? A, značit už v kurse. Já vsetaky glava razvědky. Glava? A informaci upustil. Проклятые беженцы. И полис, и Ганза. И даже нацисты чертовы уже все знают. Крыс мы переловим, а война все равно неизбежна. Неизбежна? Знаешь же, я и политбюро сомневаемся. Сомнение – признак страха. Да как ты смеешь? Ты председатель госбезопасности и подчиняешься мне. Да, да. Но когда мы в шаге от окончательной победы революции, вы не имеете права нарушать план. Я не имею права? Я... Вы ведь всегда прислушивались к моим советам. Как, например, быть с вашим братом? И после его безвременной кончины, генсек, вы. Теперь я снова даю совет. И лучше вам будет снова прислушаться. Ты не посмеешь... Знаете, товарищ Москвин, либо мы с вами одна команда, либо каждый сам за себя. Но, Чеслав, да стоит вообще это чертово метро, всей кровище, которую мы прольем. У меня есть способ сделать все бескровно. Ну, хорошо. Хорошо. Действуй. Политбюро я беру на себя. Dobrý, řekl bych, že jsme teď vyslechli velice důležitou diskuzi těchto z těch dvou debílků, vysoko postavených. Který mimochodem proti sobě samozřejmě určitě kujou pikle, jako se to děje mezi vysoce postavenýma mužema v jakýkoliv době. Nový udar nemějí šanci. Vot jestli z povrchnosti, čerez cerkev, potom katakomby, zajít v spinu, тогда, возможно, z основного направления не встретит сопротивление. Потом зачистка. Смирно, товарищ генерал! Бойцы, на вас возложена ответственная задача. Вы знаете ровно столько, сколько должны знать. Вы должны помнить две вещи. Первое. От вашего успеха зависит победа. Второе. Операция засекречена. В плен вы сдаваться права не имеете. Вопросы есть? Можно ли нарушить радиомолчание после захвата объектов? Только в крайнем случае, только на кодированной частоте. В случае контратаки противника, объекты удерживать или отходить? Удерживать. Активное противодействие не предполагается. Товарищ генерал, вы приказали убрать все знаки отличия, но потом нам выдали флаги. После победы и получения сигнала поднимите флаги над захваченными объектами. Еще вопросы есть? Никак нет, товарищ генерал. Ну... Удачи, орлы! Служу красной линии! No, to by se měl vyslechnutý další zásadní vojenský plán. No, řekl bych, že to nám velice pomůže k úspěchu. No, spíš k odvrácení týhle zvrácenosti. Вот теперь я нахожусь в настоящих паучьих катакомбах. И генеральный секретарь Москвин до уровня главного паука не дотягивает, явно уступая генералу Корбуту. Знать бы, что он задумал. Что доставил ему Лесницкий из Д-6? Что должно уничтожить врагов революции? Пока сплошные вопросы. Ясно одно. Информация о черном у Павла. Теперь он моя цель. Почкат. Лесницкий?
To jsem úplně přeslech v tom rozhovoru, takže ten zmrt, který utekl z D6 se všema těma biologickýma zbraněma utekl k ním, no tak jakoby dalo se to odtušit, ale teď to nakonec je potvrzení. To je čurák. Ne, že bych ho teda nějak znal, ale to je čurák. Jak si dovoluje nás zradit do píči? Pardon, vteřinku, hned budu zpátky, jenom musím vyřešit něco velice naléhavého. Tak jo, jsem zpátky, dobrý. Takže musíme najít Pavla, protože má informace o temném. No kurva, já chci najít Pavla, i kdyby neměl informace o temném, protože ty vole, mám s ním nevyřízený účty. Pardon, ještě vteřinku, nevím, jestli je dobře nastavený zvuk, takže to jenom zčeknu. Mělo by být všechno v pořádku, dobrý. Můžeme jít zpátky na to, let's go. Doufám, že v téhle místnosti jsou kvéry. Protože jestli tady nejsou... Artěme, fakt jsi to posral. Gratuluju. Jo, řekl bych, že ty píčo, můžu všechny tyhle náboje, prosím? Jinak bych řekl, že... Jo, oni nás nepřipravili o ty naše náboje, já stále mám 217 vojenských nábojů, no tak ty vole, no tak to je v pohodě, to jsem v klidu, dynamit, no ten dynamit, nějaký výbušný, dobrý, máme AKáčko, počkej, máme to, co jsme si koupili, máme všechny ty zbraně, no tak to je perfektní, tak to je úplně v klidu, no ty vole, no tak to jsem v pohodě, dobrý, já jsem si říkal, že by nás nechali to nakoupit a pak nás oberou, jakože na poměry metra bych to tak jako typoval, jo, protože ty vole, ne, že se to jednou vůbec nestalo, že jo, když ta štětka nás někam zatáhla a potom nás obrala o všechny věci, o všechny peníze, o všechny naše náboje, jo, takže jsem bych se jako vůbec nedivil. Tak, dobrý, ale máme naše věci zpátky, ty pičo, no to je ranec filtru, tak jo, baby. A teďko, nemáme noční vizi, bohužel, počkat, nemáme? Nemáme noční vizi, dobrý. Jsme kde? Tady jsme, jo? No, neumím bohužel rusky, takže B2, CKK, B1, A1, A2, jo, takže musíme plentnout bombu sem. Tady se spomnou CTčka, jasný, půjdeme tudy. Jedna taká, dobrý, rozumím tomu, tak jdem na to. Víš ty co? Chcípni. Víš ty co? Chcípni. Skurvený kundy. Je, ty jsi z toho všiml! Ty jsi z toho všiml! No ty vole, to je ale roztomilý. Jdi. Do píči. Děkuju. Ty vole, kámo, kurva. Já tady vystřílim všechny do posledního skurvenýho rudýho. Protože ty vole, nasrat mě. V pohodě, ale nasrat Artyoma, jste v píči. Oh, tady je alarm, je. Já hádám, že tohle byla kontrola zbraní, jestli tu náhodou někdo nepronáší zbraň. No to mě ale mrzí. Co kurva je tohle, nějaká. Dobrý, tady jsou náboje, hádám. Tady nic, skříň, dobrý. Jo, a tady, co to kurva? To je tank, řekl bych, že tohle je rozhodně tank. Dobrý, doufám, že s tímhle tankem utečeme z téhle lokace, protože to by bylo perfektní. To bych řekl, že by byl ten nejlepší útěk na světě do píči. Tak teď se budeme potichoučku plížit. Sebereme tenhle ten klíček, ano baby. Jak tohle zhasneme, protože my vidíme potně. Já upřímně jako... Ty debile, proč to zaplá, Artyome? Já chápu, že máš rád džemísky, ale teď ne. Dobrý, tohle otevřem. Tak tady nějaký loot, jde tohle otevřít? Ne, nejde. Tak, nic, oni jenom ty červené označení skřínky jdou otevřít, že jo, já mám pocit, že jo. Tak co pak máme tady, dobrý, takže nějaký ten lore, takže to si přečteme, tady je telefon, tady je, jsou nějaký píčoviny, tohle jde otevřít, že jo, protože červená, ne, nejde, tak nic, tak jsem, myslím, že jsem našel logiku v tomhle všem chaosu, ale bohužel ne. Tak tady jsou dveře, tady je balalajka, nyní se zahrajem, tohle zasnem. Přečteme si ten deník, který jsme našli. Let's fucking go, dávka loru právě teď dožíly. Poznámka jedna. Jedno je teď naprosto jasné, rudá trasa se připravuje na válku. Nepotřebují k tomu žádná velkohubá prohlášení ani rozdmíchávání hysterie, jako to dělá Reich. Jen zkrátka postupně budují nejsilnější armádu v celém metru. A to ticho, ve kterém probíhají jejich přípravy na válku, nahání ještě větší hrůzu než všechny Führerovy proslovy dohromady. Ale řekl bych, že lidi, kteří zažili druhou světovou nebo byli v koncentráku, by se s tebou hádali, Artyome, ale uznávám, že určitá děsivost v téhle jejich tichý elegancie. Tak jo, a co nás čeká za tím malé obří nad dveřmi? My o rusácích. Rusáci před dveřmi. Co kdyby jsme tohle vypli?
Znáte to? Už vám někdo říkal o pojistky down pranku? Víte co? Fucking commando style. Tak a dost. Cípni vole, dobrý, to by se měli. OK, dobře, dobře, posral jsem to, fajn. Jsem debil, jsem ultra cripple, jo, ale druhý pokus, to jistí. Takže, máme jenom jeden náboj, takže uděláme to, že pojistky down prank, let's go. Jebni to dolů. Na YouTube to ale bohužel nepůjde. Tak, jedna šupa sem. Všichni se to zavřelo. Oni o mě neví, ne, ještě. Mám pocit, že... No jenom říkaj, že jsem blízko, ale neví podle mě, kde jsem. Panu mě ještě vůbec neví, kde jsem. Ne, neví, protože tohle má tlumič. Haha, netuší. Počkej. Já bych rád dal nějaký... headshot. Dobrý. Ty vole, ty kreteň! Ty vole, OK, fajn, dobrý. Tohle není dobrá pozice, ve který bejt. Takže uděláme pojistky down prank. Ano, to už jsme zjistili. A teďko do třetice všeho dobrýho. Hodíme nůž sem. Ups. Hodíme nůž sem. Hodíme nůž sem. Cípni do píči! Proč mi nikdy nevyjde nic, co chci udělat? Dobrý, tohle má jeden náboj. Tak a dost, vole. Ne, Arčobe, schovej se! Lékárna! Ty vole, my máme už jenom jednu, tak to je v píči. Dobrý. Lékárna! Let's go, to je poslední, kterou jsem měl, OK. Tak, teďko si jmeme tohle. O kurva! Dobrý, přebij to, protože budeme potřebovat nějaký snipy a to s tamtou zbraní by se nedělalo úplně nejlíp. Ty vole! My magoři! Dobrý, vylutíme ho. On má granát? Počkej, jak se vytahou granáty. Čus! Víš co? Čus! Víš co? O, do píči! Klidu, hoši! Klidu, klidníme se. Nebudeme se unáhlovat, že jo? Jo, nebudeme se unáhlovat, vše jenom v pohodě. Myslím, že je hotovo tady. Tak, lékárnu jsme ještě nenašli. O, kurva! O, tak ty vole, tenhle se rozhodně mohl unáhlit. Teda jsem rád, že to neudělal, ale... mě nezabil. Dobrý. Tak, v pohodě. No jako jasně, že mě nezabil, ty vole, jsem nejlepší hráč metra na světě. Kurva, fix. A tak, tady je debílek vzadu, máme lékárnu, nemáme stále. Tady jsou nože, který jsme. Velice dobře vyházeli, velice takticky, bohužel jsme nakonec stejně začali střílet jak totální psychopat, takže bohužel jo, nakonec ve výsledku to bylo k hovnu, co máme, proč nemůžu ten nůž sebrat, jo, můžu, dobrý, já chci sebrat ten nůž, dej mi ten nůž, já chci, dobrý, stále, naser si vole, já si ten nůž teda nevemu, to je dvouhlavňovka, jasný, tak granáty, oni už na mě zapomněli, jsou fakt idioti. To jsou fakt kreténi, kámo, oni na mě vážně zapomenou tak rychle. Kámo, já stále nemám lékárničku. Tohle je tak v prd... O, ne, to tady jenom svítí jakáčku. Tohle je lékárnička? Ne, to je nějaká, nevím, píčovina. Dobrý, přesuneme se sem, tohle zhasnem. Tohle se tady vylutíme, náboje, bezva. Jakože já mám dost nábojů, vole, já jsem předtím nakupoval. Já potřebuju teď spíš lékárničky. Co děláš, ty kokote, můžeš umřít, díky. Tak, tohle vylutíme. To jsem dostal filtr, ty vole, kurva. Počkej. Co seš, vole, skurvený sniper nebo co, doháje? Počkej, mám pocit, že mám poslední náboj. Umři. Já ho trefil? Pochybuji o tom docela. What the fuck? Tady je někdo? Že to je dělník? Dobrý, toho zabít nebudeme. Sice je rudej, ale hej. Tak, to nechci. Dobrý. Tak, teď to tudy projde. Dáme tenhle headshot. Já jsem trefil to, o kurva! Vy odpálíte vlastní továrnu na ten tank, nebo co to vůbec má být? Jste úplný kreténi, proč po mě vůbec házíte ty granáty? Já jsem jeden člověk. Jeden! Tak a dost. Vole! Já potřebuji lékárnu. Tady jsou dveře. Kde? Kde? Je tady někde?
Dobrý. Či on je tady, že jo? Dobrý, tady je dělník, fajn. To jsou všichni, ne? No, myslím, že jo. Dobrý, jak je vylutíme. Nabereme si kapsy, lékárna stále nic. Bohužel, no, dobrý, nevadí. Tak, vybereme tohle, vybereme... Co to, tyhle zbíječka? No, tu nechci, hele, děkuju. A tak, vybereme tohle, lékárnu stále nemáme. Dobrý. Tady jsou dveře, které podle mě mám otevřít. Aha, tady byl druhý pojistky down prank, který jsme mohli využít, ale nevyužili jsme ho, no ale co se dá dělat. Jsme tak skurvený Freddy, a tady se někdo chtěl dokouřit cígo. Bohužel k tomu cígu se už jeho majitel nevrátí. Artyome, nechceš to dotáhnout za něj ze slušnosti. Co to kurva, já můžu vzít lopatu? Zajímavý. A když se jsme nějaký vojenský náboj. Jo, rozhodně jsme dostali nějaký vojenský náboj. Proč je u toho Erko? Já nechci nabíjet vojenský náboj, jo, nechci. Udělal jsem to jednou, říkal jsem si, že dávám fakt velký damage a pak jsem zjistil, že to není úplně nejlepší, protože střílíte vyloženě penězma. Což jako se dá interpretovat vždycky, jo, protože většinou ty náboje co stojí, ale nemusíte vyloženě střílet penězma, hej. A tak, tady je něco dalšího a tohle podle mě musím zapnout, že jo. O kurva. Jde co, hoši? Čus. Čus. Ložis! Dobrý, teď už tě trefím. Jsi takový kreten! Dobře, možná jsem já ten kreten, protože jsem si dal damage jak kokot, ale... Počkat, jestli tohle jde otevřít... A mám tam tudy nejspíš jít, tak v tom případě tady bude... Lékárnička aspoň, ne? Nebo něco tady bude rozhodně. O! Oh. To je alarm? Hádám, že to je alarm. Ne, kámo. Tohle ne, vůbec žádný hápka do píči. OK, tohle, počkej, aha, to je další lokace. Já jsem měl původní tam. No, nevadí, dobrý, skipli jsme to absolutně. V pohodě, máme teď konc, asi taky jeden život. To fup, jo, aha, ne, to je, že má jenom málo životu, Artyom. Já už myslel, že dejchá, protože má, má, mu dochází filtr nebo tak něco. Počkej. Do prdele, proč jsem sem vlezl? Já jsem kripl, já jsem, ty vole, a jak to mám teď jako zvládnout? Dobrý, ale budem se soustředit a můj stealth postup a moje extrémně dobrý schopnosti ve střílečkách mi pomůžou tohle projít. Bum. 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 Granát. Ne. Granát. Bum. Ne. Kunda pes. Ty vole, takhle bude hrozný shitfest, to bude horší než Dark Souls, já tady chcípnu tolikrát. Dobrý, máme strašně málo životů, ale plán je jasný. Dát co nejvíc headshotů, než si mě všimnou. No dobře, to jsem mohl trefit, uznávám. A vytáhneme granát, hodíme ho tam. Dobrý, je tam granát. V pohodě. Teď vybouch. Bohužel ho nezabil, ale já ho dorazil. Teďko střelím tohle, aha, ten už je tuhej. Třeba tady svítí červeně. Ty vole, dobrý, toho jsem sejmul. Tak máš léka... Neměl jsi lékárny, to je fakt. Ne, sniper! Ty vole. Co děláš, Artyome, ale sady jak vopíčák. Počkej. Ah, kurva! Do píči! Hej, tak co mám dělat? Kurva! No tak málo životů. Headshot. Bohužel to není headshot, kurva! Ne! Počkej, molotov. Ty vole, co tady furt? Po čem tady furt chodím? Vůbec nevím, po čem tady furt chodím, kurva. Hej, já bych potřeboval... Ty vole. Hej, to je v píči! Kurva, co? Jak to mám zvládnout do hajzlu? Dobrý. Headshot. Sem.
Headshot, Sam. Headshot, Sam. Headshot, Sam. Headshot, Sam. Headshot. Říkám headshot, kurva. Dobrý, Molotov, Sam. Ty jsi udělal nějaký kombatro, co? Tve, trefilo ho to vůbec? Molotov, Sam. Ne! Do píči! To je v prdeli, kámo, to je tak v prdeli, já tady ještě lozím, ty vole, po něčem, po čem ani lozit nechci. Dobrý, hele, využijem ten nože, takže, nůž. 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 Ne, do hajzlu! Molotov, Molotov! Dobrý, další Molotov. Dobrý, další Molotov. Dobrý. Dobrý, teď jsme tady všechno zapálili, oni nás určitě nemůžou vidět. Stej skrči! On je najfnul! On je, ten kokot mě najfnul! Mám nápad. Když budu mířit takhle pravým tlačítkem a pak hodím nůž, tak ho určitě trefím. Takže teď. Teď taky. Teď taky. Oho, do péra! Uf! To musel bolet, kámo. Nice. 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 Víš, umří? Děkuju. Tak. Aspoň ta hra není moc jednodu! Kurva! Skurvený, vyjebaný metro! Proč mám tak málo hápek? Počkej, Varenik, si připomeň mi, jaký debil ti to zapl na tak vysokou píču. Jo, ty, gratuluju, seš retard, ty vole. Totální kokot, ultra gigantický super cripple. Bože můj. Dobrý, bum. Bum. Říkám bum. Říkám, to píč. Kam tak tenhle pokus je? Tenhle pokus je tak v hovnech, vole. Tohle není dobrý pokus, to absolutně není dobrý pokus, vole. Nemůžem to zkusit. Prostě bude, hele, já mám nápad, jo, prostě budu tady stát a kdokoliv přijde, tak toho zabiju. Jasně, jasně, protože 4 koule do pipíka a můžeš 4 kulky do pipíka, ne 4 koule. 4 kulky do pipíka a stejně můžeš chodit, viď, debile. Dobrý, nůž. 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 Dobrý. To bylo docela solidní. Kdo tady ještě? Tady je debil. Jo, jo. Dobrý. Ne, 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 ne. Počkej. Dobrý. Tady vpravo je kokot, že jo? Jo, ten tam jenom byl. Tady je, že jo? Nebo já nevím. Tady není lékárnička, proč jsou tu filtry? Kdo chce filtry? Já lezu nahoru, mrdám na to, vole. Tady určitě zapomenou, že jsem. Už netuší, neví. Víš ty co? Použiju tenhle granát. Neví o mě, ne? Ty, vole! Teď co byl frajer? Dynamit! Nazar! Sýpl? No dobrý, dobrý, dobrý. Ty vole, WTF, ty jsi ještě stihl nadávat po tom, co jsi byl mrtvej? Dobrý, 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 tady je tenhle další obrněnec. Ne, to není obrněnec. To je kokot jenom. Tady je obrněnec. Dobrý, dobrý, přebijem to. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Nazar, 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 zdrám, vole. Na druhou stranu. Já ho zabil? Artěme, přestaň být sjetej! Počkej, co? Vy můžete, když jste v tomhle stádiu, chcípnout postupně? To si děláte fajn, kámo, tak to nejde, vole. Proč tady kurva nikde není lékárnička? To je fakt nějaký bug, nebo já nevím, vole, proč tady nikde není lékárna? Počkej, hop. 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 Hop! Píči, vole. Dobrý, to zase chcípneme, vole, protože Artem tady vykrvácí od té doby. Dobrý, kámo, my to musíme. Proč nám lékárny?
proč nemám lékárny? Pro ty chytrý z vás, jestli si říkáte, jo, můžeš si to načíst, já vím! A to by jsem dokázal, že jsem hovno a že když to poseru, tak to neumím zachránit. Ty vole, a dost. Cípni ty hovno! Cípněte vy hovna! Dobrý, přebyj to, Artyome, náboj máme plnou prdel. Má tenhle lékárnu? Yes! To jsou lékárny, no to se zpomrdal! Díky bohu, kurva! Tohle nabitý není, oh. Do prdele! Dobrý. Máme plán, protože vzhledem k tomu, že jsme zjistili, že tam dole je jedna jediná lékárnička, tak můžeme udělat tenhle ten super geniální plán a ten spočívá v tom, že hodím nůž sem. Hodím nůž sem. No to je v píči, vole, jsi taký mrtky. Dobrý, ten by měl schořet. Ty vole, já se ho třeba vyléčit. Kamo, jak tě to netrefilo? Jak to, že ho to netrefilo, do prdele? Dobrý, dobrý, změna plánu, jo, změna plánu. Vezmeme tenhle granát. Zastříme tohle kreténa, hodíme tenhle granát sem. Hodíme tenhle granát sem. Dobrý, dobrý, sebereme tuhle lékárnu. Dobrý, vylež se. Nice. Tak jsem hodil molotov, aby sem nemohli vlíst. Artyome, přestaň tak dejchat, máš rakovinu? Ty jsi vyléčenej. V klidu. Uklidni se, Artyome, jo? Všechno je v pohodě. Všechno je v pohodě. Ne, už nejí v pohodě. Dobrý, dobrý. Víme, že tady zůstat nemůžeme. Takže uděláme tu techniku, kterou se praktikuje doteď. Takže headshot. Headshot, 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 headshot. Dobrý zásah. Tak, vylej se, vylej se. Dobrý, teď tohle. Tak, teď tohle. Přeběhneš se, dobrý. Dobrý, tak, molotov, ne, granát. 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 Dobrý, mrtvej, nice. Tak, přebijem tohle, máš to přebitý, ok. Co? Kundo, vole, co mě tady pušuješ? Jsi vyděsil, vole, tlustej ruský kokote. Oh, do prdele, přebij to, Artyome. Tohle bude 1v1 tvýho života. Doslova. Dobrý, fajn. To jsme měli. Hotovo. Je tam jenom ten debil nahoře ještě a jak máme hotovo. Dobrý, toho debila nahoře zval. A kurva, dobře, možná tam není jenom debil nahoře. Tady byla lékárnička. Yes! Vole, dobrý. Dobrý, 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 ne, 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 není to dobrý. Kde jsi ty kokote? Jo, tam, já jsem to říkal, vole, že tam debil nahoře. Hotovo. Nice. Řekl bych, že tohle byla velice luxusní rudá čistka, takzvaně. A krásně nám došel čas epizody, takže... Já bych řekl, že tohle byla absolutně perfektní performance ode mě. Řekl bych, že jsem zas a znova dokázal, že jsem nejlepší hráč FPSek. Tady na český scéně, hovno, hovno FPSek, tyhle nejlepší hráč čehokoliv, kurva. Jsem prakticky absolutní, kurva, bůh. Prostě ty vole, co jsem tady dokázal, wow, jakoby s takým hovném životu bych chtěl vidět někoho z vás, jak by to dal. Nikdo z vás by to nedal, vy stračky. Nikdo, nikdo kurva, jsem nejlepší. Teda samozřejmě nechci urážet své diváky, jo. To samozřejmě bylo v rámci té euforie toho z toho, že jsem to dal, jo, protože wow, tohle bylo to těžký, ale řekl bych, že jsme to určitě zvládli na první pokus, jo. Nic extra, řekl bych, že to bylo v pohodě.
Řekl bych, že to bylo velice v pohodě. Tak, tady se to ještě vylutíme. Další lékař. Ty vole, vážně, já jsem celou dobu na začátku a říkám si, ty vole, tady není žádná lékárnička, ty vole, tato lokace je tak na hovno. Ty vole, jsem nedal žádnou lékárnu, ty vole, je to tak hardcore. A potom zjistím, že jich je tady asi pět. Wow, fakt vtipný. Fakt vtipný vyváři. Fakt vtipný. Ha. Hrozně funny, ty vole. Dobrý, no tak si tady ještě vylutíme, trošku protáhneme dnešní epizodku, tak tady jsou dveře, těma ještě nechcem, tak vlezeme sem a tady by měl být nějaký ten loot, tady máme, co tu máme, jo, tady, tak tohle, o, tam, tak brokovnici, wow, takže tady bylo extrémně moc týpků, já jsem je nepočítal, mám pocit, že jich tu bylo aspoň 20, dobře, 20 možná ne, ale třeba 15, a jo, a vy mi nabídnete brokovnici, haha. Dobrý, můžu vylíst, jo, super. Tak, tady si to ještě vylutíme, protože tohle fréra jsme ještě nelutnuli. Tenhle pán střího, že? Tak, tady je telefon, tady je filtr, tady je deník, který si přečteme ještě před koncem epizody. No a to bych řekl, že je fakt všechno, ty vole. OK, tak to je super. Tak v tom případě tady můžeme slíz dolů, ne se zabít. Takže skočíme dolů. Dobrý, Arčeme, slez, prosím, potom žebříku, dolů, prosím. Dobrý, mám pocit, že mu to dal damage, já se radši vyhýlu, jo, já se radši vyhýlu. Kolik má lékárniček? Nula, nádhera, jo, tohle jsou lékárniček, jsou nějaký C4, ok. Dobrý, máme 263 vojenských nábojů, což bych řekl, že je velice kvalitní. A myslím si, že za těmhle dveřma je konec mise, ne, what the fuck? Kudy mám jít? Či kudy mám jít? Jakože já to stejně plánu endnote, ale kudy mám kurva jít? Dobrý. Tuhle epizodu oficiálně protahu do té doby, než nezjistím, kudy kurva mám jít. Ano, vloženě můj next quest je, kudy mám kurva jít. Zjistím to. O, aha, jasně. Já jsem takový retard. Já jsem fakt takový retard. Já mám blíž touhle šachtou tam, že jo. No, jasně. Já jsem kokot, ty vole. Ježíš, já jsem slepá píča. Počkej, tohle celou dobu šlo projít stealth postupem. Tak to je fakt kurva perfektní, takže další lokace plná kokotů. No, přečteme si ještě ten deník, nebo víte co, ale stejně už přetemujeme jako svině, tenhle deníček si přečteme příští části hned na začátku. Takže, já doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Doufám, že si užíváte metro, jo? Omlouvám se za ten menší tilt, ale bylo to skurveně moc intenzivní, pardon. Je vtipný, že mimochodem během dnešní epizody Dark Souls 2 jsem se taky kurva vytiltil, takže hej, tyhle dvě hry si asi můžou podat ruku. No možná si může podat ruku to, že jsem si to zaplnil tak skurveně vysokou obtížnost, když u toho chci ještě žvanit a točit let's play, ale hej, it is what it is. Pokud se vám tahle epizoda líbila, pleskněte tam ten like, pokud mi chcete napsat něco pěkného, tak tam napište nějaký hezký komentář, no a pokud nemáte odběr, tak ho rozhodně dejte, ať nepřijete o nejnovější rage a samozřejmě epizody, hlavně epizody, jo, ten rage, to neovlivním, to někdy přijde, někdy to tam nebude, jo, to se stává. Tak, tohle je, jak říkám, ode mě všechno pro tuto epizodu, uvidíme se příště, do té doby se mějte krásně a nazdar.